Takže čau čau, já jsem tam u novýho videa a dnešní video bude asi trošičku takový vážnější. Já jsem hrozně dlouho přemýšlela, jak tohle video natočit a co tady vlastně teda jako říct, protože je to pro mě dost osobní téma, ale i tak si myslím, že stejně sledujete ten můj život a víte tak nějak, co dělám, takže je na místě, abych vám tohleto řekla. Takže řeknu to asi úplně na rovinu. Zhruba před 3 měsíci, tak mi přišla úplně náhodou do mýho života jedna osoba, která je teda v mém životě teďka asi nějak 3 měsíce a já si i tak myslím, že je na čase vám ji představit. Nevím vůbec, jaký budou vaše reakce, ale mně prostě přišla teďka do života jedna osoba, kterou miluju úplně nade všechno a chtěla bych vám ji teda v tomhle videu představit. Takže to nebudu dál zdržovat a tady je. No tak tady ho máme. Tohle je prosím vás můj Jimmy, který je tady se mnou asi 3 měsíce a jak můžete vidět, tak je úplně to nejlepší, co mě potkalo. On se za chvíli začne vztekat určitě a bude chtít dolů. Ale já vám o něm řeknu teda nějaký krátký info, protože tohleto není ledajaký pes, není to teda žádný vodopád nebo Pegas, jmenuje se Jimmy. Jak můžete vidět, je úplně takovej jako jinak zbarvený, ale není to ani Cane Corso. Většina lidí mi píše nebo se mě ptají, co to je za rasu a říkají, to je Cane Corso, ale není to Cane Corso, je to kříženec Ridgebacka s Labradorem a vznikla takováhle barva. Jinak jeho teďka vypadá vlastně úplně stejně, je taky takhle žíhaný. On mi tady asi usne za chvíli, já myslím, jak se bude stekat. Jo, už to začíná. Jinak s ním udělám ještě video, až trošku vyroste. Bohužel jsem nestihla natočit žádný jako... Nevstekej se. Čekej, Jimmy. Jako bohužel jsem nestihla natočit žádný video, když byl ještě štěňátko, jako záběry mám. Ale spíš plánuju ještě jedno video, až teda jako vyroste a bude z něj úplně ten velký mega pes, medvěd. Tak to udělám ještě jedno video. Tam taky otestuju jeho IQ, to mě totiž docela zajímá. Jinak se můžete podívat na test IQ jeho mamky, to jsem točila, takže mrkněte se na můj kanál, tam ho najdete. No a já už ho nějak nemůžu uníst, takže vám asi ukážu nějaký záběr, jak vlastně vypadá. No a ještě jedna věc, protože to je teda kříženec Labradora s Ridgebackem, tak má na zádech takovej ten ridge, jo, takže on fakt vypadá úplně nádherně. A myslím si, že se povede, i když nebyl teda vůbec plánovaný. Co mi ještě chtěla říct, že je tady Jimmy úplně náhodou, protože vzniknul vlastně tak, že my jsme s tátou jeli na lední brusle, jeli jsme bruslit na rybník. No a protože táta má psa a já mám Penku, tak my jsme je prostě neuhlídali, protože jsme byli zabraní do bruslení a já už tě pustím. No byli jsme zabraní do bruslení, no a oni nějak zůstali na břehu, zmizeli někam. No a pak se narodil Jimmy. Takže Jimmy je jedna taková velká náhoda, ale myslím si, že to tak mělo být a že se fakt povede. Takže jdeme na ty záběry. Thank you.
Takže jsme na konci videa, já doufám, že se vám líbilo, že se vám líbil Jimmy. Pokud jo, tak tady nezapomeňte nechat like, případně dejte taky odběr. Dole v popisku máte jinak odkazy na můj Facebook a na Instagram, takže tam se určitě mrkněte a můžete mě začít sledovat, ať jsme tak nějak víc v kontaktu. Do komentářů mi můžete napsat, jak se vám Jimmy líbí a určitě budu ráda taky za sdílení tohohle videa. A to bude pro tohle video už úplně všechno, takže uvidíme se u dalších videí a mějte se krásně. Čau, čau!